Drahý pane prezidente, milí soukmenovci, havlističtí čaputofilové, musím se přiznat, pane prezidente, že z nerozumím tomu, proč tak hystericky pražská lumpenkavárna podporuje kandidátku na slovenské prezidentství paní Čaputovou. Jako bychom snad my u nás měli Slovákům co závidět. My, kteří máme za prezidenta vás, drahý Miloši. No, tak dobře, řekněme si objektivně, docela dobře se na ní dívá. Ano, možná, že se pohybuje trošku plynuleji než vy, Miloši, ale však také nemá za sebou ten životní běh a styl, jako vy, pane prezidente, který se už desítky let obětujete pro náš národ. To se jí to reprezentuje o minerálce a kusu salátu, že? Když už kamárna musí pošilhávat po vnadných ženách, měla by především vnímat lahodné krásky naší provenience. Ty, které nejsou jenom nádhernými nádobami, ale také mají kuráž a inteligenci, že jako například Paní ministrině průmyslu a obchodu Nováková, která odvážně vykázala z jednání tchajvanského zástupce, když jeden z čínských obchodních cestujících naznačil, že tchajvanec smrdí. To tak ještě, abychom si pohněvali Čínu, která už toho pro nás tolik jednou. Udělá. Dalším příkladem krásy a inteligence je paní hejtmanka Karlovarského kraje Vildumecová. To, ta pronesla tak trefná slova na vaši adresu. Já se musím přiznat, já ji to až závidím, že jsem nedokázal sám tak formulovat a vystihnout vaši košatou osobnost. Tady si dovolím citát vaše bonmoty, postřehy a především váš přehled je fascinující a nezapomenutelný. Skláním se před vaší moudrostí.